vypadám strašně. No, to jo. Ale čekaj, ty to random, já se musím vývat. No. Kde se to tady tak době směje? Jo, nevím. Co to? Já jsem taky čekla v střevinu. A dávám přednost všední módy. Teď jsem oblečená ve všedním, takže si mě moc nevšímejte, ano. Vypadá to strašně. To kdybyste viděli moje sváteční oblečení. No, to je samej knoflík. No, úžasný, musím vám něco ukázat. No, víte, tady v tom oblečení se člověk moc jako večerní doby se. A tak jsem si vzala klíč. Klíč? To je normálně. Umíš ojevíkat tebe se? Všechno, ale to pak nešlo. Ukončit, peknout, kopnout, krátit. Úplně jo. Dá se s tím takhle házet. Dá se s tím zvonit. A se to hodí. Jinak už jste tady, aha. Tak tohle jsou moje kalhoty. Sváteční. Není to pyžamo. Ještě ke všemu obrácený. Ne, to jsou moje krásné sváteční kalhoty. Malý doplněk pro krásnou výživu. A tak ty si beru do školy. Taková cedulka. Ukáž v oblektách. Tak. Ještě si ji musím upravit. Tak. Potom tady mikina. Ta je složená, takže ji nebudu rozbalovat. Ale tak teď, abych si je neušpinila, protože jsou sváteční, tak to musím dát stranou. Co je? To je píša vevnitř. Ježišmarja. To je bolest. No jo, to jsou ti starý lidi. To možná bude z toho zkaženého kaviáru, co jsem jedla. Darčíku, tomu to voní. To jsou petardy, co? To je jednou za rok, to je ještě větší ještě větší podívaná než Silvestr. A to jak... Tady je ta cedulka. A myslela, že bude po mně. Tak a teď se
se znát pobliju. Znova. Tak. Podívejte se na tento papír. Ten je z mých hodinek. Řekněte. Palož to. Tak fajn. Podívejte se na tento papír. Tam je pytlem, ty debile. Podívejte se na tuto fotku. To je naše fotka. A tady jsem já. Ten maličký poťouchlej prcek. Podívejte se. Vidíte. Já mu vezmu radši víc, abyste viděli. Ne. Basta. Tohle vidíte. No, takže. Víte, to jsem činil. Ne, děláte srandu. Konnichiwa. Prej. Já se nepatřím. Ale já se patřím. Kde to byl? Ve studiu, madam. Cože? Ve studiu, madam. Pojď vás. Já nejsem přecemelám. Pardon, pane. Jsem si říkal, že mi tady něco nesedí. Že mi tady někdo říká madam. Ale už jsem bohužel 10 let s nikým nemluvil. Takže jsem skoro zapomněl svoji rodnou řeč. Žiju teď na polárním pásu. Teď, ano, jasně. Ale teď jste ve studiu. Ne. Ale já tam žiju. Jasně, jak se tam asi za takovou chvilku dostáte? Proto mám tak tenhle hrozný kabát a tenhle deštník. Ale nechápu, jak jsem se dostal sem. Asi protože... Můj mega deštník. Takový nikde neuvidíš. Víte, jak jste se tam semka možná tak rychle dostal? Jo. Protože vy jste byl ve studiu A520. Tam se natáčí doba ledová. To není žádná pravda. No, tak nesluchaň. A co ty malý čoklíku? Co tady jako děláš? Ty jsi na natáčení? Jo, ty jsi ten pes, co bude hrát psa, který byl pes, který byl tak nějak pes. Že jo, ukaž nám nějakou akcičku. Dělej, čoklíku, pojď si. To mi nechce, máte smůlu. Mluví si čoklík. Proč se na mě tak díváte? Jsem na záchodě, ne? On je na záchodě. Bejčku, řekni nám něco. Nic neříká. Proč nemluvíš? Seru na vás. Cože? Co si to o sobě
No, tak já už asi budu, ne? No jo, to teda jo, tak čus. Čau. Přišlo to tak krásně voní. A co děláte tady v domě? Já tu bydlím. Cože? Vždyť vy jste přece hypízačka. Miluji tyto květiny. I tuto nádhernou, i když je uměla. Jenže oni jsou všechny umělí. I ty, co držíte. To nevadí. Všechny květiny se zaslouží žít. Tak to je teda bordel. To je nějaká psycho. Dejte mi semínou. Oh yeah, rock and roll. Oh yeah, rock and roll. Nabiju ti svou paličkou. Rock and roll babičkou. Já jsem rock and roll babička. Nejsem žádná Palička. trubička, nejsem ani palička, ne, protože jsem úžasná babička. Oh yeah, rock and roll. Oh yeah, rock and roll. Oh yeah, rock and roll. Pokračovat. Za babičkou, babičkou. Zavolejte se v Tanisku, pomoc, zavolejte mi mou Sharon. Kohože? Šero? Aha, tak asi babička chce Šero. Šero, pojď sem. Já teda nepovládám počasí, ale to je jedno. Otáhněte to tu, ať to tudy nebáchne. Já se tady otáhnu sama. Dejte zavolejte mou Sharon. Jo, máma ve stůlu. Co tady dělá za tenhle? Já nevím. Na co tak dřívíš psa? To, o to by seděl. Já jsem tak šťastný, že si tak jako tancuju. No to je úžasný. No. Ono to i chrochtá, jo. No, to jste snad nevěděl. Jste úplně blbý, ne? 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 Já nevím, co to má být. No, to sezení už mě unavuje. Nechci být trochu... Ne, nech mě pse, nekousej mě. Ne. Tak a viděli jste dnešní díl. Super koláž. Kdybyste se zase chtěli dívat, obraťte se na náš kanál Fandebilky a nebo na náš blog www.hafopravk.blog.cz. Čau. To neukazujem. A jo, takže čau.